Takže Prince William. Výborně, zásah. Tak co tomu říkáte, bratuši? Říkám, že tady bude ticho. Ano? Já žádám ještě jedno kolo. Cože, ještě jedno kolo? Nejste spokojen, no prosím. Tak to bylo velmi nepřesné, Prince William. Výborně. Zásah a je rozhodnuto. To teda není! No jak to? Ale prosím vás, kam že by poskakoval? Ze strany na stranu, na tam zadek, všichni to viděli, že? No, tak to asi ne. Ne. Takže?